Jmenuji se David Cezar a jsem vedoucím Custom Lifecycle Managementu. Moje hlavní náplň práce je střetávání se s lidmi, organizování schůzek, koordinace projektů, koordinace práce lidí na projektech. Snažím si zorganizovat jak ten pracovní den, tak ten den mimo práci, to znamená věnovat ho třeba těm zvířatům spolu s rodinou a tak dál. Nacházím se v severních Čechách na mé zahradě. Mám tu několik desítek králíků. No a slepic mám možná 200, bych řekl tak dneska. Je to spíš takový jako hobbychov, kde se snažíme produkovat nějaká vajíčka. Přijedu pozdě odpoledne a jedeme to nakrmit, takový dvouhodinový proces. Víkendy tomu věnujeme skoro výhradně. No. Krmím je převážně věcmi, které seženete v tom regionu nebo které si pěstuju třeba i sám. Biologický odpad u nás nebývá. Slepice bezesporu je potomek dinosaurů, oni jsou to velmi odolní tvorové. Fajn jako věc, když ty slepice mají volný výběh a můžou chodit venku hrabat si. Prostě nemusí být v nějakých klecích nebo omezených výbězích, to prostě není vhodný pro ty kůry domácí. Slepicí na celém světě bych popřál hodné majitele, kteří se zajímají o prostředí, v kterém žijí a aby měli vždy bezpečí a dostatek potravy.